Vůbec jsem to nevěděl, ale Valve s příchodem CS2 a taky vlastně Source 2 umožnili hráčům vlastně vytvářet opravdu hrozně zajímavé věci, a to něco jako například plamenomet, což je docela extrém a proto ho bohužel asi v CS2 nikdy mít nebudeme, ale tady se můžeme podívat, jak to asi vypadalo, a musím říct, že ty efekty jsou na něm mega cool a byl by skvělý, kdyby to ubíralo postupně jako klasický molotov, nebo že byste pod sebe hodili smoke a týpek s plamenometem by neměl žádnou šanci. Jenomže podle všeho to není jediná věc, kterou můžeme v CS2 změnit, a jsou to například i zvuky, modely a další, což je dost velká změna oproti Source 1. Našel jsem třeba i video se zbraní, která vypadá jak z nějakého komiksu, a ta se mi líbí možná asi nejvíc, protože je to vlastně úplně něco jiného a je to vlastně jak z jiný hry, a nebo jsem našel dokonce i skiny z Valorantu. Jo, z Valorantu, který ale vypadá jako by je Valve do CS2 opravdu oficiálně přidali. Plus z Valorantu tady máme i takzvaný nůž, jenomže to vlastně vypadá spíš jako taková menší sekirka, ale OK. Jenomže i tak ten efekt těch odlesků je na ní podle mě dost pěkný, ale zrovna tuhle by jsem do CS2 opravdu nechtěl. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny za reální peníze, je tu stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě a máte tady mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce i krypto. Pokud kliknete na odkaz v popisku videa a použijete promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to se podle mě určitě vyplatí. Včera jsem našel jeden klip, který bych vám chtěl rozhodně ukázat. Tenhle hráč, který ho vidíte na videu, totiž použil komand MJA, který vám jednoduše změní senzitivitu a vypadá to, jako kdybyste se točili a byli prostě cheater. Jenomže týpek asi po několika sekundách za tohle dostal ban, což je docela halus, ale vlastně to není nic novýho. O tomhle komandu jsem pro vás dělal video před několika měsíci, možná i před půl rokem, a je tady spíš problém s tím, že to Valve ještě neopravili, nebo alespoň tenhle komand neuzamkli pro svoje hráče, aby ho nikdo nemohl používat. Samozřejmě si můžete říkat, jako já, že si za to ten týpek může sám, neměl ten komand prostě vůbec využívat, což je pravda, dělal si prostě z toho srandu, ale zase Valve ten komand už dávno měli zakázat, anebo ho alespoň uzamknout, jak už jsem říkal. Například jeden známý dataminer, který se jmenuje Pogu, má kvůli tomuhle ban už 238 dní a unban zatím nikde. Takže u tohohle nového případu to vypadá, že týpek přišel o svoje skiny za asi tak v hodnotě 500 euro, jak to tak vypadá. Takže tenhle komand opravdu neskoušejte a nedělejte si z toho srandu, protože vás ten anti-cheat za tohle banuje opravdu dost rychle. Kolikrát si myslím, že o dost rychlejš než vlastně normální cheatry. Já hlavně díky moc svým VIP členům za podporu, a to Smídovi, Axovi, Kanetrixovi, Šišmonovi a Vegimu a taky Dčkovi za členství Top G. A uvidíme se zítra. Zatím čau. Čus.